Ahoj, vítejte u prvního videa Etiketa Fans, já jsem Romarek a dneska vám ukážu, jak si připravit Patronus pyramidovými sáčky. Použijeme na to atomizéry z cigarety Joy 510, u českých prodejců známých taky jako Sunny nebo Super Smoke Maxima, tuším. Ale když tak pro mě. Takže pustíme se do toho, mrkneme se, co budete potřebovat. Takže, jak vidíte, potřebujete nylonové sáčky, já používám tyhle ty od Pickwicku, zatím se mi nejlépe osvědčily. Když se podíváte, je to prostě nádherný takový zajímavý nylonový sáček. Vizuálně se leskne, je daleko odlišnější od těch všech ostatních, takže pozor na to, mrkněte se do našeho vlákna v diskuzi k pyramidovým sáčkům, jak ji používat, jak jiné, pozor, ať nepoužijete ty špatný, ty papírový. Mimochodem, dneska se stavil Vitus u mýho otce a nechal mi tam, přines mi megatomizer a megapatronu a když jsem to rozbalil, zjistil jsem, že uvnitř byly právě ty špatné sáčky. Tady šáhnu proto, vidíte, je to v podstatě takový to jako vyplátínko nebo nějaká taková tajná moc. Každopádně tohle je to špatně. Tohle je ten špatný a tyhle vám sice sajou super, všechno je bomba, ale potom to z toho neteče ven. Takže bacha na to. Takže, co budeme potřebovat? Pyramidový sáček, nůžky, pinzetu, brčko. Samozřejmě mám tady teďka, použiju teda tu mega patronu. Je to v podstatě úplně to samé, na normální patroně se to dá dělat. A mám tady šťouchátko, používal jsem klasickou náplň do propisovačky, ale jak Míra samozřejmě super poznamenal a zjistil, tak už to nepoužívám. Používám klasický šťouchátko, vatičku na špily a funguje to teda skvěle. Takže jdeme na to. Sáčku odtrhneme samozřejmě ten provázek. Ustřihneme jeden rantlík. Tak, rantlík je ustřižený. Šup s čajíčkem pryč. Aby nám tam nic nezůstalo a teďka vlastně, když jsme to ustřihli, nám zůstal takový obdélníček, teda čtvereček, pardon. Tak, u něho ustřihneme druhou stranu. Přesně naproti tomu, co jsme teďka stříhali. Takže pěkně to takhle ustřihneme. Teďka v podstatě takový oválek a v podstatě teďka jednu stranu odstřihneme úplně a dostaneme teďka díky tomu takovýhle kus nylonový hmoty. Klasický 510 nám stačí přesně polovina toho sáčku, takže ji rozstřihnete vej půl. Normálně takhle si ji rozstřihnete a dostanete vlastně jakoby dva čtverce. U
týhle z tý megapatrony a vlastně teďka udělám, budeme potřebovat trošku větší kousek, takže to budu dělat z celého kousku. Máme si teďka to brčko, který je důležitý, na to brčko myslete. Jde o klasický brčko, nic extra. Tak, teďka, aby jsme věděli, jakou dílku zvolit. Tak, brčko strčíme dovnitř. Až na doraz, pěkně si to označte. Stříhneme si to. Nemusíte to stříhat přesně, střídejte to tak zhruba možná tak 3 mm, aby to bylo 3 mm od okraje, aby byla ta patrona trošku utopená. Takže kousíček uberu z toho, co jsem naměřil. Tak, brčko odstříhneme a máme teďka takovýhle kousek. U toho brčka je teďka důležitý ustříhnout si růžky. A to použiju klasický nůžtičky na nechty, třeba maličký. A vystříhneme růžky. Vystříhnu, pak ukážu. Vyhneme takovéhle růžky. Vidíte, takhle jeden růžek a na druhé straně to samý dvoj růžek vystřižený. Tak, takhle jak to máme, teďka sudeme, tak aby růžky byly do boku patrony. Takže sudeme tam to brčko. Na pinzetu, aby jsme ho dostali až na dno. Tak, brčko je vevnitř. Tak a teďka vezmeme jednoduše ten pyramidový sáček, protože ještě nevím, kolik ho přesně budu potřebovat, nebudu ho stříhat už teď, ale prostě si ho takhle spoložíme přesně na střed. A jednoduše nedosím blíž. Jednoduše takhle si položím to na střed. Vem tu špejličku nebo to. A prostě to tam rovnou jednoduše zastrčíme. Zakroužíme, vytáhneme ven a nůžkama to, co přičuvuje, jednoduše odstřihneme. Velice jednoduchý, velice rychlý. Pinzetou ještě si můžeme poupravit tak, aby se nám uprostřed udělal prostor na můstek atomizéru. Je dílka, do který se bude nořit atomizér. Přesně tam se potom bude zapíchávat vlastně můstek od atomizéru. Tak. A teďka už v podstatě jenom naplníme. V podstatě pouze naplníme tak, kde je to mega patrona, tak samozřejmě teďka dostal jsem tam 23 kapek, jo, abyste věděli. Takže teďka ji samozřejmě nasadím. Dám to chviličku sát. Tak jo, patrony máte naplněný. Přeju hodně úspěchů s plněním. A u dalšího videa teda naschle. Ahoj.